Ty, jak to, že tam hráč volnej! Nabídka tady nemá koťa s kým! Tak se utrhni! A šibě! Obsaď, obsaď! Dělej, rozebíry! Ty rozebíry! Matouši. No, tam se dostaneme, dopředu doběhneme. Reply.
Jo, kolem vápna, kolem toho vápna, jo, toho vápna super, kolem vápna nám tam chybí. Jo, mluvte na sebe, chcete ten balon ve vápně více můžu skočit. Jo, vážit si šancí. Jo. Jízda, dál jdeme. Rovina se. Máme tam ruce! Yeah.
Pojďte zleva. Nemusíte jim pomáhat, hrajou si to sami. Podívej se! Vy na mě vyhrocení, já si vás nevšímám. Vy tam máte něco rukama. Vy vidíte něco, co nebylo. V Českém Brodě jsem viděl hodně věcí, které nebyly. To buďte bez obav. Vy tady taky. Když jste se zakrajovali, tak jsem viděl hodně velkých věcí. Pojď tam! Tak se musíte natáčit, jo. Nemůže si jít. Zdravíte! Hej, na středu je volnanej! Hej, patrát!
rukou, jo. To dohrání tam asi dal. Kdo to bude hrál nohou, ale pak jako tam se načím výpad. Záda, záda, už ty tam! Zajišťuje někdo! Jsme daleko! Můžem! Dobře, Martias, dobře, Raboš! Pojď za ní! Dělej, rozebírej! Dělej, pojď tam!
sem raj, sem. Pojď tady. Daj, pojď sem, pojď sem. Pojď sem, pojď sem. Pojď sem, pojď sem. Pojď sem, pojď sem. Pojď tam do toho, dělej! Posun da durasit niye yok? Onze! Kesel! Kesel!
cukni, pomáž do mě. Ale dělejte do píče už, vole. Prostě. Dobře, na mě. Záda! Plín! Píčo, vole! Už tam pojď! Dobře! Dobře! Pojďte, Češi! Záda, záda! Záda, záda! Thank you.